A heleme se, kdo pak je tady? Kozel Mac! Vítejte u dalšího videa, dneska s kozlem budeme hrát. Kdo se dostane od letiště až na druhou stranu mapy v těchto těch dodávkách, podívejte se na to. Kámo, podívejte se, jak se to rozjíždí. Hele, kozle, pojď za mnou. Kozle! Tak ty jsi dobrý kokot. No tak si najdi tu dodávku, vole, já ti jdu pomoct. Tam si potřebuji zastavit. Tak tady zastavíme. Ale a dej, dej si waypoint na svůj bunker vzadu úplně. OK. Jo, po té levý dálnici to bude těžký. Takže. Startuj, takhle. A 3, 2, 1, startujeme! Kámo, tebe na ovno a můžeme do sebe drkat, ale takže tě můžu teďka skřípnout, ale já jsem hodnej. Ale fakt jedno nabourání a fakt prohra a prohraješ celý závod, jo, by the way, takže... Ne! Ty já jsem dál ještě můž! Ty ba, to je, kámo teďka lidi jako vidí... Jako máš rychlejší, nemáš vytuněnou? Nemám. Tohle jde tunit? Já mám teďka lagy, fakt. Ty máš lagy, kolik máš FPS třeba? Mi to neukazuje. No vlastně. Já nemám, já, moje textury, he. Až to uvidíš na tom videu. Ne, já jsem teďka přestal jet, já jsem teďka něco nastavoval do piče. Kamo, já přemýšlím, jestli ten záznam vůbec budu používat, ty vole, to bude docela prdel. Do prdele, kur... mrt... Kamo, jak skočil. A jedu co nejrychleji teďka z kopce. Ale můžeš taky jako přibrzdit, jo? No to, že ta dodávka stojí 16 tisíc. Co? My jsem ti říkal, že jsem si ji kupoval přece. Ale já jsem myslel třeba nějakou jinou, takovou tu velkou třeba, a ne takovou. Já jsem si koupil tady tu, ale ta je Amirinou, ta co mám. Myslí, tohle stojí 16 tisíc, to mě zajímá, kolik stojí vagón, ty vole. Ale kamo, jako za 16 tisíc bych si ji koupil taky, no jako. Jsme si ji měli koupit, ty vole, to by byla prdel. Já ji mám. No ale že já, že bych si ji koupil, že bychom koupený jsme vzali. Přibrzdi trošičku. Já jsem tam hodně zpomalil zatáčce. Přibrzdi. Mek. Ne mek, já ti dám takový mek, ty vole. Ne. Teď jde fakt jenom o skill, no. Přibrzdi to malinko. Já ti to vidím, jak tam jdeš vzadu. Sklapni. Kao, já tě taky vidím, no. Přibrzdi, malinko. Kamo, zkus narazit jenom do jednoho auta, kamo. A uvidíš, jak tě to totálně zpomalí, kamo. Já vím, jak mi to zpomalí. Dělej. No jinak, jak se máte lidi, já se mám docela dobře. Co se máš ty, kozle? Já taky dobře, na to, že jsem dneska skoro nespal. Jo, on dneska vůbec nespal. To je dobrý content. Ale na to, na to, že vůbec nespal. Hej, už tě doháním, aha, to nejseš ty, to je... Ticho. Zabrzdi, kozle. Kam to je osudná zatáčka. Cože? Tam je, že tam malinko rozhýbal. Kam já jsem narazil do dalšího auta. Tak si vyhrál, no asi. Teda možná. Jo, a nesmíme zajít do bunkru, jo. Do bunkru. Okej. Okay. Co nějak tam se tím autem nemůžem. Podle mě bychom se tam dostali, ale... Nemůžem se tím. No i kdyby, tak to neskoušej, jo. Ta dodávka je taková nudná. Jo, no. To je totálně nudná, kámo. Do prdela. A teď můžeme dát druhý závod na druhou stranu, OK? Jo. Vyhrál si. Nice. Pojď tady na tu silnici. Víš kam pojedeme? Já bych jel, víš jak jsou doky, tak nad dokama je ammunition, který je označený tím, který je označený takovým tím žlutým, takovým tím bílým kroužkem. Takže tam je skalnice. Jo, tak tam pojedeme, okej. Takže, 3. Ty tu dodávku nemáš rozbitou? Nemám skoro, no. Proč? Aha, jo. 3, 2, 1, teď! Ty jsi takej z...
Kámo, ty fakt tryhardíš, ty vole. Já ne tryhardím. No, teď už vím, že prohraju prostě. Ale má se někdo tě předání. Já jsem do tebe neměl drkat. Aspoň se, že jsme už poblíž sebe. Protože se teďka od sebe totálně oddalujem. No víš, mám tam tuning. Ne, nemáš. Kámo, hej, ty tam fakt máš tuning, ne? Nemám. Můžou mít auta z ulice tuning? Jak který? Tohle. Ty, co se dají koupit, tak ne. Okay. A tohle se dá koupit, takže to nemá žádný tuning navíc. No. Skoro všechny, no tak třeba kamion se nedá koupit. Hej, to by bylo dobrý, kdyby se dal koupit kamion a takyhle věci. Dá se, ale s tou radlicí ve klidu. Jo, ale myslím jako normální. My se pořád držíme. Mhm. Teď zase udělá chybu. Ty. Škoda, že jsme, škoda, že nemůžeme střílet. Kamo, kdybychom mohli střílet, tak bych tě sejmul, ne? Ve městě snad budeš dělat chyby, ty vole. Jinak jsem prohrál. Nejhorší je, že potom u toho ammunitionu musíme do něj vlíst, jako jo? Že musíme být prostě u dveří. OK. Kamo, jak to dáváš? Jak se máš, kozle? Protože mám na to, že si mi načítají textury, tak... No tak. Ty vole, to, jestli se ti fakt nenačítají textury, ty vole, tak... Yes! A já si myslím, že se tady odbočí, kurva. Kámo, yes, tak tohle musím vyhrát, pojď. Jako fakt stačí miniaturní chyba a jsem v prdeli, jo, takže... Ono zase jako, jak to všechno smetl, ty vole. Kámo, já se snažím jezdit po silnici a ty prostě, ty tady do všeho narážíš, ty vole. To je taky věc, kterou by ses mohl odnaučit, ty vole, nenabourávat, protože tak já to vemu tak jak na prasáka. To pe. Na, já jsem se koukal za sebe a teď... Yes! Woo! Yes! Dobře, tak já zastavím na chvilku. Kurvení auta prostě! On to zabrzděl, nech se rozjede. Teď jsem několikrát přibrzdil, teďka máš velkou šanci. Ne, ty idiote. Vlak, ty vole, do p***e. Kolo tady je vlak prostě. Ne, neber si auto. Jinak mi ujedeš. Neujedu, no, ale okej. Okay. A ty chci dávat jenom boosty. Tak, dobře, no tak. Já bych se jinak prohrál. No jako, to je pravda, no, ale tak. Já jsem předtím taky jel dokonce a... Mrt. Počkej. Kdykoliv se kdo se první dostane dovnitř. No ale... Wow. Jo, tak počkej. Za chvilku tam budu. Jsem tam! Jsem tam! Jo, vyhrál jsem, ještě jsem dostal litr. Yes, vyhrál jsem. Jsem dobrý prostě. No nic, každopádně pokud se vám tady to video líbilo, jestli jo, dejte like či odběr. Pokud se vám video nelíbilo, dejte taky like, je to prostě nutný a my se tady s Kamzíkem co? Loučíme a Kamzíkovi čau. Sociální sítě máte v popisku a zatím čau! Ne, Dobrý, nice. Jau.